No to je ta kamera, Jo, to je kamera. Já ukáž. To je ta pitomá kamera. Tak si to měl takhle Ano. a tady to zmáš. A tady do tohohle, jo? Se jenom díváš, takhle. Jo. To je jako A tady, jo, televize. takhle, jo, tady. Jo, ne tak blízko. Jo, No. tak já si... Tak mám jí dál. Jo. Začni. Dobrý. Ne, musíš si nechat prst na to, než to udělá flash. Tak to nebylo tohle, jo? Ne. A tam jste byli hezky. No, tak ještě jednou. Jo, teď je stane. A bylo to. Ukáž. Ale je to nějaký bledý, Danečko. Není, je hezky. Jo, ukáž. Ještě jednou. Ještě jednou. A kde to je? Kde to je? Jo, ty. Jo. Tak tady. Jo, takhle, no, to je. Já ti ukážu. S tetkou. No, vidíš. Hezky. A tady. No Hezky. vidíš, no, to jsem teda moudná. Tati, já ti to pošlu, jo? No, Já pošli. ti to pošlu. Hrudi, hrudi. Jo. Já jsem ráda, že jsem vás viděla. Taky. Já jsem ráda, že už zase to máš lepší. A... Co to? Papi. Čau.